Tak tohle je Alenka a její pes Alík. Alenka samozřejmě stejně jako vy pomáhá rodičům. Třeba vynáší smetí. A Alík, ten zase pomáhá Alence. S Alíka by byl výborný fotbalista, co myslíte? Kejda, pozor! Taky valíte oči, co? Odkud se tady ten nepořádek asi vzal? To se na to podívám, řekla si Alenka a šla se na to podívat. A že teda něco viděla. Byl tam mimozemšťan i s létajícím talířem. A ten mimozemšťan ji navíc k tomu všemu pozdravil. Ahoj. No nazdár, co to má znamenat? Co jako? Ten strašný nepořádek. V pohodě, to nic není, teď se teprve dívej. Co to děláš? Tak hele, ještě jsme se nepředstavili, já jsem Tom z planety Obala, slečno zvědavá. Já jsem Alenka z planety Země, pane, nepořádný. Nepořádný? Dovol, já naopak nepořádek řeším, pojď, něco ti ukážu. Když je někde velký nepořádek, říká se, že je tam borčus jak v tanku. Teď bychom mohli taky říkat, že je tam borčus jak v létajícím talíři z planety Obala. Nebo ještě lépe, je tam borčus jak na planetě Obala. Tohle je moje rodná planeta Obala. Vypadá spíš jako smetiště. A ty se divíš? My na planetě Obala potřebujeme už od malička spoustu věcí. Pěkných, nových, krásně zabalených věcí. Jako třeba tahle dobrota. Jenže při výrobě těch věcí vznikají odpadky. A když už ty věci nejsou krásné a nové, tak se nakonec změní, no jasně, v odpadky. Určitě by se spousta odpadků dala ušetřit. Třeba byste pokaždé nemuseli nosit věci v nové igelitce. Vždyť je to mnohem pohodlnější. Prý pohodlnější. Už tam skoro není k hnutí. Já bych na takové planetě nechtěl žít. A vy jistě taky ne. A Alenka? Já bych na takové planetě žít nechtěla. Proč s tím něco neděláte? Ale děláme. Začali jsme nejdřív smetí střílet do vesmíru. Už ho máme kolem planety taky moc. Za chvíli nám tam nebude svítit slunce a to by nám mohla být zima. Tak teď odpadky vozíme na jiné planety. No teda, to je stejné, jako kdybych šla vysypat svůj odpadák sousedovi do obýváku. Tome, domů, bude oběd. Už letím, mami. A to si teď jako odletíš? A všechno to tu necháš? Přesně tak. Počkej. Nemůžu najít klíčky od startování. Jak se dostanu domů? Dobře ti tak. Aspoň nám sem nebudeš vozit nepořádek. Pojď, Alíku, jdeme. Když mi to tu pomůžeš uklidit a slíbíš, že už sem nikdy nedovezeš žádné odpadky, tak ti pomůžu. Slibuju. To jsme všichni zvědaví, jestli se tenhle nepořádný mimozemšťan polepší. A jestli to domů stihne dřív, než mu vystydne polívka. Než mu vystydnou chobotničky. Co myslíš, že se s tím hledá udělat? Zahodit to? Špatně. Vysypat to do řeky? Tome! Počkat si, až ve třídě nebudou spolužáci a nacpat jim to do aktovek? Přece to roztřídíme do kontejnerů. Je to úplná brnkačka. Na každém je totiž nálepka, co tam patří. Sem například patří všechny sáčky, petlahve, plastové kelímky, krabičky nebo třeba plastové hračky. A taky nápojové kartony, ve kterých si kupujeme třeba mléko a džus. No ale co, až je kontejner plný? Zase se pak musí někam vysypat.
speciální auto plasty odveze do třídírny a tam je rozdělí podle druhu, slisují a zabalí. Poslouží pak k výrobě úplně nových věcí. V petláhví se vyrábí nové petláve nebo koberce a výplně zimních bund a spacáků. Ze sáčku zase nové sáčky a folie. A z ostatních plastů třeba odpadkové koše nebo zahradní nábytek. Do kterého kontejneru se hází papír? Ten tyky, dva balíky, šetřím zdroje, tenhle to je. Správně, papír patří do modrého kontejneru. Nesmí být umaštěný nebo nějaký jinak špinavý. Odvezou ho do třídírny stejně jako předtím plasty. A pak se z něj vyrobí nový papír. Sešit ty noviny, krabice, no všechno možné. Ušetří se díky tomu spousta stromů, protože papír by se jinak musel vyrobit ze dřeva. Aha, však u nás už skoro nejsou žádné lesy. Podobné je to se sklem, taky se z něj dělá nové sklo. A patří do zelených kontejnerů. Jasně, jenom je třeba nemíchat barevné a bílé. Každé se dává zvlášť. Všechno, co šlo, jsme dali do barevných kontejnerů. Ale některé věci tam prostě nenacpeme. Ty patří do sběrného dvora. Ty největší věci se tam nasypou do kontejneru na objemný odpad. Odnes tam můžeme různé zbytky rostlin ze zahrady nebo zbytky potravin, jako jsou slupky od banánu, no. Takzvaný bioodpad. Velkou radost tam budou mít ze všeho, co je z kovu, protože ten se dá rozstavit a znova využít. Některé věci jsou naopak velice nebezpečné, protože obsahují jedy. V přírodě by napáchali hodně škody. Ve sběrném dvoře si ale s nebezpečným odpadem poradí. Podobně je na tom elektroodpad. Můžou v něm být nebezpečné látky a zároveň se z něj dá vydolovat hodně různých cenných kovů. Do sběrného dvora se toho dá odvést ještě mnohem víc. Třeba cihly a omítka ze stavby nebo staré pneumatiky. Tak teď už jsme vytřídili všechno, co šlo. A pořád ještě tu něco zbývá. To patří do těch černých popelnic. Pomůžeš mi to tam dostat? No problémo, koukej. Paráda. Do černých popelnic házíme doma odpadky, které se nedají třídit. Skončí ve spalovně. To je teda odpadku jako u nás. Jenže tady si s nimi umí poradit. Bezpečně je spálit z ohromných kotlích. To ale musí být kouře a smradu. Kouř se tady čistí a kontroluje, takže vzduch máme čistý. Odpadky nám přitom ještě poslouží. Když hoří, je z nich spousta tepla. To využíváme k topení a k výrobě elektřiny. Takže nakonec nás odpadky ještě zahřejí a doma nám posvítí. Podívej, co z té obří hromady zbylo. To je škvára. Také ji ještě využijí. Hustý. Ne hustý, chytrý. Využije se úplně všechno. Každopádně my máme hotovo. Díky, Tome. Já děkuju tobě, Alenko. Spoustu jsem se toho naučil. Ani to nebolelo a je uklizeno. Ale pozor. Alík ještě něco našel. Je, to je startovací klíč k mému létajícímu talíři. Můžu odletět domů, hurá. Tak, ahoj. A nezapomeň tam doma všem vysvětlit, že vyhozené věci můžou přinést ještě spoustu užitků. Stačí si dát jen trochu práce s tříděním a přemýšlet. Jasán, budeme to dělat jako u vás a už nebudeme nejvíc mimozemšťani ve vesmíru. Tak ahoj! Fuj, to jsem se lekla. A jeje, koukám, že se slekl ještě víc než já. To nevadí, uklidíme to, aby si to nikdo neodnesl domů na botě. Uf,
To byl teda napínavý den. Nakonec ale dopadl dobře i pro Toma. Můžu vám prozradit, že to na oběd stihl a že chobotničky byly jedna báseň. A když je snědl, všechny obalany naučil, že některé věci vůbec nepotřebují, že některé věci se dají používat i víckrát a že z vyhozených věcí se dají vyrobit zase věci nové. Stačí je jen třídit, tak, jako to děláme my. Protože ať už se náš domov jmenuje Země nebo Obal, máme ho jen jeden a musíme se o něj dobře starat. Aby tu všude nebyl co? No přece borčus. Tak čus a mějte se báječně.